Jmenuji se Katka Marklová, profesí jsem klinická psycholožka a psychoterapeutka. V Neocentru pracuji jako odborná ředitelka a ředitelka pobytové kliniky. Jsem vlastně tady úplně od začátku, od roku 2017. Psychologie pro mě byla vždycky velmi atraktivní obor, jednak maminka mojí kamarádky byla psycholožka, tak to mě nějak jako zaujalo a takhle jsem se dozvěděla o téhleté profesi. Vždycky jsem ráda četla a zajímaly mě příběhy lidí, zajímalo mě, co je za tím chováním, co je za tím vnějším obrazem, co nás vede k tomu, co děláme, tak to je asi ten důvod, jak jsem se dostala k tomu, co dělám. Za nejdůležitější pro klienty na pobytové klinice vnímám respekt, pocit bezpečí, protože abych mohla otvírat svoje bolavá témata, tak se potřebuju cítit v první řadě bezpečně. Takže to je to, co se snažíme tady vytvářet, pocit přijetí, bezpečí. Pocit bezpečí vytváříme skrze vztah, že jsme jako terapeuti autentičtí, dostupní, že umožňujeme vlastně si různé hypotézy, když ty klienti mají, takže si je můžou ověřovat s náma, protože naše reakce jsou předvídatelné, takže je to především tou formou vztahu vytváříme bezpečný prostředí. Týmová spolupráce je něco, na čem vlastně stavíme péči o klienty, přijde mi velmi důležitá, protože každý vidíme toho klienta z jiného úhlu a pak to dáváme dohromady a tím získáváme komplexní obraz. Takže je to spolupráce psychologů, adiktologů, lékařů, ale i vlastně našich hospodyněk a provozního, tak všichni dáváme komplexní obraz dohromady o tom klientovi a poskytujeme tím péči a prostředí, kde se můžou na sebe zaměřit a rozvíjet se dál. Při vstupu na pobytovou kliniku vás přivítá většinou naše hospodyně, která vás uvede svým milým a vřelým způsobem. Příjem dělá potom vstupní konzultaci většinou jedna z mých kolegyň, kde se zaměřuje na to, aby se doptala na ty nejdůležitější informace, protože když máme kompletní informace o vašem stavu, tak vám můžeme poskytnout adekvátní péči. Proto potřebujeme vědět co nejvíc věcí, takže tímhle začínáme. První den nebo minimálně prvním týdnu nejpozději by vás měl vidět psychiatr a lékařka interní. Klienti, kteří absolvovali naši léčbu, tak oceňují vlastně bezpečné prostředí, rodinné prostředí, respekt. A tohle si myslím, že je něco, co stojí za to vyzkoušet. Pokud váháte, tak za mě je vždycky dobrý důvod pro zlepšení svojí situace, že si to zasloužíme, že to je něco, kdy nemusíme trpět nebo se trápit v tom životě, že ta změna je vždycky možná, je dobrý zkusit.